Přestávám kupovat repliky. Už mě nebaví prostě ta kvalita, je to úplně dog shit a radši dám 20 000 za tričko, už prostě jsem si to uvědomil, jo. A tak mi přišlo 15 kg věcí z Kakobáje. Nosím hadry z Číny, píčo, klidně udělám ti hol. Když máš ráda maličkosti, tak mi prosím pérohul. Zabiju se bez tebe. Takže tenhle malý balíček má, myslím, 4 kg, 5 možná. Máme tady první balíkos. Hnedka takhle tak zostra, tady máme vestu od Káněho Vesta. Zepředu je takhle tak malým napsané Donda, zadu taky, ale velkým. Dejte like a zkusím si, jo? Teď počkám. Věřím, že jste to dali, jo? Budu vám věřit, důvěřovat a tak. Tak jo, jsem ready jít do americké školy, tak jdeme na další item. Přišly mi Balenciaga kalhoty v kolaboraci s Adidasem. Tady vzadu to má takovejhle tag. A jinak to má po stranách takhle tak 3 pruhy, jsou 3, jo. Dále tady mám asi 20 Balenciaga ponožek, jsou celkem levný a kvalitní, takže jo. Dále tady mám Easy Gap Balenciaga Mikinu. Není to od Bound 2, je to nějaký jiný batch. Chvílu je celkem budget, neříkám nic. Takže tuhle tu Mikinu si kupte maximálně od Bound 2, protože ta kvalita je jako fakt poznat. Dále mi přišel Lego Bonsai. Nemá to sice nikde branding, ale to Lego je kvalitní. Už jsem měl Lego Bugatti a fakt to feeluje jako originální Lego ten plast. Tak a jdeme na další balíkos. Tady už to vypadá, že tam bude víc věcí, tak jsem zvědav. První tady máme nějaké boty do roboty. Balenciaga, jo. První věc tohle z toho balíku jsou Balenciaga tracky. Nebudu vám je ukazovat. Uvidíte je na TikToku. Ukážu vám, že k tomu dostanete dvoje náhradní tkaníčky. No vlastně 4. Takže běžte na TikTok. Jako další Lego tady máme Lego Porsche 911. Je to od stejného sellera jako ten Bonsai, takže je to kvalitní fakt na tu cenu a jo, fakt insane. Dále tady mám prosím pěkně Balenciaga tašku a pod tou taškou jsou takhle tak krásně zabalené Balenciaga papuče. Vidíte, že mám na sobě černé, ale ještě bílé potřebuju prostě. Ta taška je přímo na ty papuče, takže můžete flexit, že jste nějaký dealer z pařížský. And I wonder if you know what it means, what it means. Dále tady máme opět Balenciaga tašku a pod tou taškou máme, ty pičo, tentokrát dust bagy. Crazy, že u těch bílých není dust bag. Tady tohle jsou teda opět ty černé, které mám teďka na sobě, jenom tohle je myslím 44 pro mojeho tatínka. Já zbytečně moc zapiju, že dneska? Jap. OK, na tohle tričko jsem se těšil, jak děcko na nějakou hračku. Je to I love Paris and Balenciaga, protože v Paříži jsem byl přesně 0krát a strašně se mi tam líbilo. A Balenciaga mám snad celý jako šatník, takže jo, tričko přímo pro mě. Poslední 2 věci. To máme Maison Margiela kraťasy. Tady je klasicky to jejich šití. Jestli nevíte, co je Maison Margiela, tak to je značka, která se proslavila bez toho, aniž by dávali někam své logo, protože to byla hlavní pointa toho designéra. Samozřejmě tady máte tag, ale to je tak jediné, co tam je. A vzadu ještě to šití. A ještě na zadní kapse je takhle tak Maison Margiela. 6 znamená nevím co, zkusím to najít a prostě 6 asi oblečení nebo já nevím. Ozývám se vám z budoucnosti, ta 6 znamená, že to je unisex, takže jste zase o něco chytřejší, nemáte za co. A poslední balíkos. Dále tady mám tričko od Káně Vesta. Je to jakoby odpověď na to, co udělal Adidas. Tady je napsané fuck a Adidas pro ty cenový rusky. A vzadu je napsané jdi na chuj. Jo, prostě Káně West občas jede bomby, no. A to by bylo všechno pro tenhle haul. Děkuji, že jste to dokoukali až sem. Fakt si toho vážím. Můžete zanechat odběr a like. A kouknout se na další videa. Návod, jak objednávat s Kakobájem, máte u mě na YouTube. Nezapomeňte použít kód DEX, až budete shipovat svůj balík. Dostanete $15 slevu. Registraci na Kakobaj máte v popise. Moji stránku dexfinds.com, kde najdete všechny věci z toho haulu, najdete taky v popise. A přeju vám pěkný den.